Už jsme si ukázali, co by měl dělat a znát zkušený hráč druhého dílu Mafie. A dnes se přesuneme do originálního prvního dílu a ukážeme si věci, o kterých by měl vědět, anebo je dělat zkušený hráč této hry. Ještě než se do toho vrhnu, budu rád, když hodíte like či odběr, nebo nově je tu možnost super díky, kterou můžete tento kanál podpořit libovolnou finanční částkou. Pokud Mafii znáš jako vlastní boty, rozhodně stejně tak i znáš město Lost Heaven. A pokud už nepotřebuješ používat mapu, abys někam dojel, nebo ji používáš jen tak ze zvyku i přesto, že to město znáš, jsi nejspíše zkušenější hráč Mafie. Misi Omerta, když už jdeme pro Frankovu rodinu, jeden muž volá policii. A pokud Mafii znáte dobře, tak víte, že když tohoto muže zastřelíte, vyvarujete se tím nájezdu policistů na letiště. Když přijedeme na Clarkův motel a musíme zachránit sama, máme dvě možnosti, jak si značně ulehčit misi. První, ta známější, je prostřelení pneumaty klasiteru, díky němuž pak nemusíme nahádět jednoho z Morelových mužů. A nebo když několikrát střelíme do tohoto okna, tak nemusíme vlézt ani do motelu a mise je hotová. Teď taková známá maličkost, misi kněz. Když střelíme do tohoto kbelíku, spadne pak na jednoho dělníka dole u kostela. Misi Fair Play, pokud máte danou verzi hry, a i když nemáte, určitě jako zkušený hráč Mafie musíš znát tuto zkratku, díky které si spoustu lidí ulehčil tento závod. A to by bylo z toho videa vše. Já vám děkuji za zhlédnutí, popřípadě like a odběr a budu se na vás těšit příště.